Dobrý den, přátelé. Moje jméno je Jaroslav Dvořák, jsem realitním makléřem z kanceláře Remax Forum a dovolte mi, abych vám představil tento pozemek. Nacházíme se na Praze Východ v obci Záryby. Tato obec leží mezi Brandýsem nad Labem a Kostelcem nad Labem. Pozemek je umístěn na kraji obce, je oplocen ze tří stran, na jedné straně ho lemuje les a je určený pro výstavbu rodinných domů. Vzhledem k jeho výměře, téměř 6000 metrů čtverečních, je předurčen spíše k rozdělení na menší stavební parcely. Přátelé, hledáte pro vaše nové bydlení pěkné a klidné místo, obklopené přírodou, a to všechno kousek od Prahy? Neváhejte mě kontaktovat. Těším se na vás.